jeho podnětem souhlasu k rozhovoru právě s panem Hýšťalou. Dobrý, funguje. Důvod to byl, že si byl zapomeno, jsme to začali v roce 88, kde sice ten režim, který ta sovětská, která to sovětská soustava už byla dosti vrchlata, ale nebylo jasné, jak dlouho to bude trvat. Rok, dva, tři, pět nebo deset let. Spíše jsme se napočítali, že ten odpad bude ještě větší do Brusela. A my jsme zapomenout, že knihy vzali všechny, byly pak taky pašování domů. Takže byl to takový začátek, řekněme, do příboru toho rozhovoru v domově. Já jsem si to častěji už jako pakovat se dostat, že jedni do Prahy nebo na Orlík a tak dále, ale někdy se to lidi nedostali, všichni jenom na tři dny, takže mě to zajímalo tedy, jaké budou na to ohlasy. Ovšem všechno to vyvíjelo jinak, protože jsme to začali psát právě v roce 88, pak jsme to dokončili v roce 89, pak samozřejmě, jak jsme to dělali pokřesně, nějaký rozhovory, vyvíjí nějaký zašátku a tak dále, tak se to vzali, nějaký chybí roky, každé má úspěchu. Ale my se museli opravit jenom, že mezi tím události u nás dostávají vždy spát. A tudy se k tomu nedostal. A vydání bylo, teď už je nevím, první, poslové, kdy to bylo, když vyšlo bylo. Právě poprvé to bylo 95. Mezi tím to byl nějaký nový dostav, který dám několik. Ale hlavní důvod byl teda vlastně navázat ten dialog a ujasnit se pro mě první, taky to třeba užitečný, jako vždycky, když jsou schopni něco psát, tak to udělat sami, já to nikdy nebyl schopný něco napsat sám, tak aspoň s tím rozhovorem získal, jsem si sám věci objasnil. Tak to byl ten hlavní důvod.